Soutěžní jezdci rally tentokrát vyměnili volant za brusle a utkali se na ledě zimního stadionu v Příbrami v sobotu 2. března. Velké klání mezi sebou svedli jezdci rally Čech proti Moravanům. Tak je to setkání rally jezdců, jsou to spolujezdci a jezdci vybraný, je to tým Moravy a Čech. První utkání, vlastně hrajeme druhý ročník, první ročník se hrál na Moravě, to bylo ještě smíchaný. A jsme se dohodli, že vlastně uděláme takový setkání Čechy a Morava, dva týmy. A vlastně první utkání proběhlo letos v lednu ve Zlíně a teď se hraje odvětní utkání tady v Příbrami. A je to prostě taková sranda, aby jsme se pobavili, viděli se přes zimu, když nejsou závody a pak bude kamarádský posezení v hospodě a pokecáme o závodech. A... Jak se cítí jezdci rally na ledě? Tak hodně jakoby jezdců to má jako doplňkový, jako na fyzičku. Já si myslím, že 20% celého jakoby rally jezdců z České republiky hrajou hokej jako hobby anebo nějaký ty neregistrované ligy, že se najde hodně jako účastníků najdeme mezi náma. No. Musíte být určitě opatrní, aby se něco na ledě nestalo, abyste mohli dál jezdit rally. No tak měli bychom být opatrní, ale moc se na to nemyslí, no. Je to prostě sport a občas se do toho jde, ale snažíme se jako v mezích, aby se nic nestalo. Řekněte Příbramákům, první ročník byl ve Zlíně, jak dopadlo, jak to zatím vypadá teď tady v Příbrami, kdo vyhraje? Takže jako první ročník, to jsme byli smíchaný s Moravákama, takže tam to bylo takový, tam se ani nepočítal výsledek, ale letos v lednu ta vyhrála Morava o gól, tak jsme se snažili dneska je porazit, ale zatím to vypadá špatně. Prohráváme 8-4 a je poslední třetina, tak se budeme snažit teď to zvrátit a uvidíme. No. Když už byla řeč o rally, tak za co pojedete a čím vlastně pojedete? Tak jakoby já s bratrem vlastníme tým rallyovej, kde máme asi 5 závodních aut, který pronajímáme lidem. Bratr občas startuje v Evropě, ale většinou se staráme jako o lidi, kteří se nás pronajmou a pojedeme se celý mistrovství České republiky, bude auto pronajatý s Milanem Kneiflem a sprint rally pojede Vlastimil Maxa a Jirza. A brácha vlastně máme druhý tým, který se stará Honzu Černýho, který je z Příbrami, který teda nehraje hokej a ten jede vlastně celou evropskou tour, celý evropský šampionát a snaží se vlastně dělat nějaký výsledek a probojovat se někam dopředu. Aby to fungovalo. A kdy teda začíná sezona? Tak sezona už začala v lednu, 5. ledna, myslím, že byl už Schneider Rally, to byl první evropský závod, pak bylo Lotyšsko, to bylo stejně na sněhu, a teď nás čekají Azory za měsíc, tak je to v Atlantickém oceánu, to byla taková složitá logistika, ale mělo by to být dobrý. No? Díky.